Já z holek udělám. Doufám, že udělám. Z bílých. Tak z tebe udělám pomínkovou bílu. No jde o to, aby tě doma nepoznali. Že žádáte děvče, oni jsou poměrně malí a vy máte holky velký hlavu. Tak, ze třetí udělám čermákovou hlavu. Je tam bílá, která přitroše fantazie. Vstává sluníčko. A nehrotej mi do toho. A máme tady chlapy. Takže Pavle, vidíš tamhle ty loty, jak jsou tamhle vyrovnaný? A vidíš to v tom bílý pláště s tím mělým barvem? Tak to budeš teď. Náš holič kukulín, který v pohádce stříhal krále Mávru. A když se podívej. Ne, to je baret. A vaše pálka má ten samý baret. Jo, takže zase mě umožňuje, když hraju kukulína, vezmu si baret a divák pochopí, že vlastně v tu chvíli toho kukulína hraju já. Tak, jak ty se jmenuješ? Bohoušek. No, Bohoušku, ty máš na to jméno. Bojíš se něčeho, ne? Udělám střeta, který se v naší pohádce jmenuje Kudiva. Žije pod zemí a krade všechno, co se na světě. Jdeme na to? Takže červánková bílá. Řekni mu, sluníčko, pojď spát. Sluníčko, pojď spát. Neříte všichni, podívejte na pana učitele. Usmějte se všichni. Tak. Teď pošlete všichni, prosím vás. Nemusíte pán učitelovi na kvůli pocpe. Všichni vyplázněte jazyk. Tak. Zaprčte jazyky. Teď ty řekni, všichni vás ostříhám. Všichni vás ostříhám. A ty řekni, sever vám všechno zlato. Sever vám všechno zlato. Ne. Vy jste dobře slyšeli, děvčátka, nebo červákovou bílu. To protože oni na sobě mají polomasky. To znamená, že mají spola zakryté obličeje, mají volná ústa. Takže když byste přišli do divadla, nepoznáte, kdo to hraje, ale je jim dobře rozumět. To je polovost. Ten baret, to je vlastně klobouk, je mu vidět celý obličej. No a tady Kudival má na sobě masku a je musí se tady slyšet, ale vemte si, že ve velkém divadle by ho nebylo slyšet ani náhodou. A proto tam má zabudovaný mikrofon. Ne, proto se v té masce hraje jinak. Prosím tě, Bohužku, pokyvej hlavou jako že ano. Zavrť hlavou jakože ne. Potom už není do kolečka do kola. Točí dobře, no ať se ti nezlutá šiška. Dělej svaly jako Pepek nálož. Tak takhle hraje v té masce. Jo, že se musí prostě rozpohybovat. No a teď si ještě zahrajeme na to divadelní finále. Já vždycky děvčátkům nebo našim hercům seberu to, co mají na sobě, sundám. Herce okolí, vy zatleskáte a herce vrátí zpátky mezi nás. Pocete takhle domů. Nedám, nedám. Tak, zatleskejte červánkovi. Poměnkovi. Už neuslyším ani jedno zabudu.
neskoušej to. Pardon. Teď jsem úplně nepostřelovala. Tak a zatleskejte, Kuděvalovi. Ježiš. Jo.